Takže dobrý den, tentokrát pro změnu z učebny 1. Minule jsem udělal jakýsi taký úvod do stejnosměrného napájecího zdroje. A nyní se budeme zabývat jednotlivými komponentami toho blokového schématu. První komponentou je síťový transformátor, takže k tomu jenom velice krátce. Tak, schematickou značku transformátoru určitě znáte. A podíváme se, jak se to má s transformátorem v elektronice. Pro návrháře elektronického zařízení, konstruktéra, je transformátor v podstatě hotová součástka, kterou si koupí. To znamená, buď si ji koupí přímo z katalogu mnoha výrobců, výrobky, které jsou k dispozici, nebo pokud je to trošku specializované, tak si to objedná u nějakého výrobce, a ten mu vyrobí transformátor na míru. Jinými slovy, v žádném případě konstruktor elektronických zařízení nenavrhuje a nekonstruuje transformátor. To se dělá až pro transformátory podstatně větších výkonů v oblasti energetiky. Takže transformátor si můžeme koupit, ale něco málo bychom o něm měli vědět. Pokud je vstupní napětí U1 a výstupní U2, vstupní proud I1 a výstupní I2. A počet závitů je N1 a N2, tak v případě ideálního transformátoru proto platí nějaký základní vztah. A to U2 ku U1 rovná se N2 ku N1, ale proudy jsou transformovány opačně, takže I1 ku I2. Teď jsem zanedbal ztráty, toto je vztah pro ideální transformátor. Proč jej musíme vědět, přestože nebudeme ten transformátor navrhovat? No například pro transformátor zvyšující, třeba pro napájení nějaké výbojky nebo podobně, musíme vědět, že tam hold bude hodně závitů a že tedy asi bude rozměrově trošku větší, aby se tam ty závity vešly. Jiné důvody pro tohle to v podstatě nejsou. Co musíme vědět o transformátoru dál? Musíme vědět, že přenášený výkon závisí na rozměrech transformátoru, tedy na průřezu jádra. Pro základní transformátor typu EI, o kterém se za chvíli budeme bavit, v podstatě platí, že přenesený výkon ve voltampérách je přibližně roven průřezu v centimetrech čtverečních na druhou. To znamená, že pokud budeme mít transformátor, který bude mít tady ten prostřední sloupek na tom jádře EI když to tady namaluju trošku jakoby do 3D, tak se jedná o tadyhle tu plochu. Takže pokud tato plocha bude mít průřez, takže tahle hrana bude třeba 2 cm, tahle jste třeba 3 cm, tak S rovná se 2x 3 je 6 cm čtverečních. A tedy přenesený výkon ve voltampérách bude 6 na druhou. Tedy zhruba 36 voltampér. Chci zdůraznit, že tenhle ten vztah platí pouze pro transformátory typu EI. U lepších typů jader je ten přenesený výkon o trošičku větší, i když ne o mnoho. A druhá podmínka, tohle to platí pouze pro 50 Hz. Teď byste se mohli divit, proč tady zdůrazňuji 50 Hz, když víme, že u nás v síti je 50 Hz. Ano, pokud ten transformátor je prvním komponentou, tedy v lineárním zdroji, v blokovém schématu první komponentou, tak bude přenášet 50 Hz. Až se budeme bavit o spíněných zdrojích, tak tam ty transformátory pracují na stovkách kHz a víc a tam tenhle ten vztah vůbec neplatí, tam je to všechno úplně jinak. Ale pro začátek tedy přenesený výkon je druhou mocninou průřezu jádra,
tedy průřezu magnetického obvodu v centimetrech čtverečních, je to přibližné a platí to pro 50 Hz. Teď si smažu tabuli a můžeme pokračovat. Tak jaké jsou základní typy transformátorů pro elektronická zařízení, pro napájecí zdroje? Tak je to transformátor EI. Jmenuje se tak podle toho, že plechy jsou podobny těmto písmenům. Jedná se o plech ve tvaru písmene E. A plech ve tvaru písmene I. Tyto plechy se pak skládají na střídačku, to znamená v další vrstvě bude tohleto E takhle otočený. Dalo by se říct, že takto. A to I bude tady. Takže kdybych tadyhle kreslil jakoby pohled ze spodu, tak tadyhle bude plech I a plech E. A bude to takto na střídačku. Pokud by to jádro bylo určeno pro tlumivku, tak naopak budou všechny plechy stejně, aby tady vznikla vzduchová mezera, která tlumivku linearizuje, to byste měli znát ze základu druhého ročníku, ale u transformátoru je podstatné, aby ten magnetický obvod byl co možná nejvíce souvislý pro toto střídání plechů. No a semhle pak na tu prostřední příčku pak dáváme cívku s vynutími N1 a N2. Takže tadyhle bude cívka a na ní bude tadyhle vynutí. To vynutí můžeme dělat dvěmi způsoby. Když máme takhle tu cívku, namaluju si tady obě, tak primární a sekundární vynutí může být zcela odděleno. Například tak, že ta cívka tady bude mít ještě plastové mezipříčky. A tady bude primár N1, sekundár N2 s menším počtem závitů a primár N1. Druhá možnost je, že budou ty vynutí nad sebou, to znamená, budeme tady mít třeba N1 a nad ním bude N2 a v takovém případě ty vynutí musí být odděleny nějakou izolační vrstvou. Takhle N2. Tak. Kdy se co používá? U malých transformátorů se spíše používá toto, protože z hlediska bezpečnosti je to lépe galvanicky oddělené, pokud má každé vynutí svoji vlastní sekci té cívky. U trošku větších transformátorů, třeba pro výkonové zesilovače, tedy u transformátorů v řádu větších desítek až několika set wattů, se používá toto řešení, protože pokud jsou ty vynutí nad sebou, tak to má o něco menší ztráty, o něco vyšší účinnost. Ten transformátor EI je ze všech transformátorů nejlevnější, v podstatě se používá nejčastěji a co se týče různých nedobrých vlastností, tak nějaký zbytkový tok vyzařuje tadyhle a v rozích a podobně, takže vyzařuje nějaké rušení. Tedy nehodí se do zařízení, která by měly být velmi citlivá na rušení. Nehodí se do zařízení, kde je potřeba mít ty transformátory třeba velmi ploché, protože ten tvar vždycky se více či méně blíží takovému kvádru blížícímu se k rychli. To je transformátor EI. Podíváme se tak, jak vypadá na obrázku. Takže ukázky několika transformátorů EI, zalitých, nezalitých a tak podobně. Podívejte se, prosím. Další transformátor je transformátor s jádrem typu C. Zase je to vzhledem k tvaru jádra připomínajícím písmenko C. Vyrábí se následovně. Vezme se pás plechu. Musí to být takzvaně magneticky orientovaný plech, to znamená válcovaný za studena a ten plech se smotá
do nějakého takového tvaru. Čímž nám vznikne nějaký takovýhle útvar, kde ovšem to nejsou takovéto obdélníkové plechy s dírou, které by byly položeny na sebe, ale ten plech je tam podélně, to znamená, že ten plech je tam nějak takhle. Takhle je to tam namotaný ten plech. Musí se to proložit lepidlem, když se to motá na nějakou předlohu, nechá se to vytvrdnout, drží to pohromadě. Potom se to v tomhle místě rozřízne a vzniknou nám dva útvary. Dvě poloviny. A to tady domaluju trošku jakoby do 3D. Jeden útvar a proti němu je ten druhý. Ten už nebudu malovat ve 3D. Takže nějak takhle. No nebo bych mohl také, to vypadá hezky. Tak, máme dva útvary, plechy jsou v nich takto. No a na tyhle útvary do těchto míst vložíme cívky. Takže ve výsledku se tam vloží cívka primáru a sekundáru. Třeba semhle primár a semhle sekundár. A ty dvě poloviny se proti sobě pečlivě slepí průmyslovým lepidlem zde. No a tady pak bude nějaké vinutí, třeba primár a sekundár. Jaký má takovýto transformátor výhody a nevýhody oproti jádru EI? Jinak písmeno C, tadyhle už vidíte. Ty výhody jsou v tom, že ten magneticky orientovaný plech má větší permeabilitu v tomto podélném směru, takže lépe vede magnetický tok a v těch rozích je menší zbytkový tok, menší rušení směrem ven. Tedy elektromagnetické pole nám z toho méně uniká. Je velmi zanedbatelné. No a jaká je nevýhoda? Nevýhoda je v tom, že je to výrobně určitě dražší. Zase se podíváme na fotografii transformátoru typu C. Může být v tomto provedení, jak jsem tady namaloval, anebo může být v provedení se dvěmi C jádry a společným středem, kde jsou obě vynutí primár i sekundár. Podíváme se na to na fotografiích. No a třetím typem transformátoru, tedy jádra transformátoru, je takzvaný toroidní transformátor. Toroidní transformátor, jak už z názvu vyplývá, má tvar toroidu, což je vlastně prstýnek. Ten počátek vypadá podobně jako u transformátoru typu C. Vezme se magneticky orientovaný plech a zamotá se do kruhu. To se slepí a vznikne kruhové jádro, tedy prstencové jádro. Zkusím trošku lepší kruh než ta šiška, co se mi tady vytvořila. Tak, vznikne takovéto jádro, kde plech je uspořádán takhle do kolečka. Po slepení, stmelení, vytvrzení to drží jako pevný prstýnek. Co s tím dál? Pak se do toho přímo namotá vynutí a to vynutí se do toho motá takhle. Třeba primár a sekundár. Jak se tam to vynutí vůbec namotává? Tak pokud by se jednalo o vysokofrekvenční transformátor malých rozměrů s řádově jednotkami závitů, trošku odbočuji, to nepatří do napájecích zdrojů, tak se to samozřejmě motá ručně. Ale u napájecích zdrojů, kde těch závitů je řádově několik set i více,
tak se to samozřejmě ručně motat nedá. Jsou na to speciální šicí stroje, které s tím jádrem v podstatě hýbou a prohazují tam člunek s namotaným drátem. Dělá se to tak, že se v podstatě spočítá, kolik bude potřeba drátu na vinutí. Ten drát se z klasické cívky odmotá na velmi podlouhlou cívku. A potom takhle máme ten kroužek toho transformátoru, toho jádra. A ten člunek s tím namotaným drátem. Ten stroj, ten navíjecí stroj speciální funguje tak, že ten člunek propadne tím jádrem, dole ho uchopí nějaký manipulační mechanismus, jádro uhne a člunek je vyhozen zpátky, kde si ho chytí ten horní mechanismus. Jádro se vrátí. Člunek propadne a jádro uhne, ale o malý úhel vedle, takže se namotá vedlejší závit. A takhle se namotá celý transformátor. Podíváme se zase na jeho vlastnosti, jak kladné, tak záporné, ve srovnání s EI či s C-čkem. Tak mezi kladné vlastnosti patří to, že ten transformátor má prakticky nulový rozptylový tok. To znamená, že vůbec neruší své okolí. Má z těchto transformátorů nejmenší ztráty a přenesený výkon je o trošku větší, než jsme si uváděli u toho EI. Další velmi výhodnou vlastností je, že tato tloušťka toho prstínku může být relativně malá. Takže umíme udělat třeba takhle velký transformátor s výkonem mnoho set wattů až třeba okolo kilowattů, který bude takhle tenký. Takže to můžeme dávat i do zařízení, která jsou placatá, to znamená 1U nebo 2U rekové přístrojové krabice. Jaká je nevýhoda? No tak evidentně za prvé o něco dražší materiál, magneticky orientovaný plech, dražší výroba, tmelení a tak dál. A co na tom bude nejdražší? Samozřejmě ten navíjecí stroj. To znamená, že tenhle ten transformátor bude jednoznačně velmi výrazně nejdražší a bude mít velmi výrazně nejlepší vlastnosti oproti těm předchozím dvěma. Takže se bude dávat všude tam, kde na vlastnostech záleží více než na ceně. To znamená do dražších zařízení spotřební elektroniky, do lékařských přístrojů a podobně. Podíváme se na pár fotografií transformátoru toroidního, jak by mohl vypadat malý, jak by mohl vypadat větší toroidní transformátor. Tak další kapitola, která nás čeká, bude druhý blok v napájecím zdroji a ten nás čeká příště. Děkuji za pozornost.